Krásný den, krásný čtvrtek vám přeju. Tak, já vás zdravím u dalšího vlogu. My tady čekáme na Lukáše, který si jel něco vyzvednout. Na tátu. Ano, na tátu. Ale to se jmenuje Lukáš. A Beli, ukáž, jaký máš boty. Svítěcí. Já mám taky máš krásný. Při každém kroku jí svítějí boty. Jinak my jsme ráno, kolik máme, 8:30? My jsme ráno na 7:30 naklusali k pediatričce, aby si Belu pro jistotu poslechla, tak průdušky nebo plíce má čistý, krku nic nemá, uzly nic, takže ten kašel prostě chce jenom čas. Dala nám ty pať, koupíme ACC syrup, slyšíte sami. A máme tomu dát ještě tak týden, takže přestava dalšího týdne, že bude doma bez školky, je trošku nemilá, ale nicméně nemá samozřejmě zakázáno chodit ven, takže my jsme se rozhodli, že pojedeme na výlet takhle ráno, protože odpoledne už se Lukáš jede do nemocnice. Tak vyrazíme do zooparku Zelčín, nikdy jsme tam nebyli a jsou na to... Ano, kamarádka tam byla. Jsou taky. Na to docela hezký ohlasy, takže jsme si říkali, že prostě to bude jako ideální, že by to mohlo být třeba na hodinku, aby jsme prostě v klidu stíhali a tak. Mělo by to být asi půl hodinky od Prahy, takže taky v pohodě. Takže já jsem teďka dělala svačinu, krájela jsem jabko, dělám čaj, mandarinky, protože tyhle ty hladovci to bez ničeho jet nejde. A za chvilku vyrazíme, až přijde Lukáš. Tak vás vezmeme s sebou. Tak, my už jsme na místě. Nikdo tu není. Kromě pracovníku. Tak já myslím, nebudu vyjde až 10. Jak se na tátu lepí, že má jídlo. Tady jsou malinký, ve? A to jsou všechno takový malinký? Jdeme v teplákách. Au, au. Pozor, koník. Já už nemám.
Melín. Jsem chtěla říct, že tady jsou všude trampolíny, ale je to všechno vyfouknutí. Nevím, od kdy to začíná. Mají malý klokán na to. No, vidíte. Tamhle u Piráta v restauraci, jim to dobře. Chce být s ní celou dostávku porci řízku. No, jdeme. Mělníka domů. On nedíle tu. Máme 2 hodiny, narazili jsme už domů. Děti usnuly samozřejmě v autě. Sebík asi, no, máme za nějakou půl hodinu, takže něco chvíli po vyjetí a byla asi 14 minut před cílem. Takže jsem je dala ještě do postele, byla teda nespí. Seba usnul hned a já jsem teda taky usínala do cesty, takže jsem si uvařila kafe, budu si odpočinout, budu si pustit asi Survivor ze včera a snad v klidu si vypiju aspoň to kafe. Bylo to super, je to tam moc hezký a kdyby ty jízdy na tom koni nebyly asi jenom pro děti, abych se zvezla klidně taky.
a mají tam dokonce i potom nějaký konzervy, což jsme říkali, že teda nevíme, jak ty zvířata jako to dávají. Protože by tam měl být pokáč, činasky a ještě někdo. Tak nevím, jak ty zvířata to dávají, ale nevím, jak to asi vymyšlený mají, asi je tam jako netrápí. A na závěr už se nic asi dít nebude, takže já tady ten opět jednodenní vlog, ale s takovým výletem ukončím. A budu se těšit zase, že se uvidíme příště. A jakákoliv podpora nás fakt potěší a pomůže v další tvorbě. Tak jo, děkuju. Zatím ahoj.